tuším snad ve 2 disciplínách, čili potlesk pro něj, toto je možná boj o 2. nebo 3. zlatou medaili pro Aleše Vizrála. A Jan Mraček je, přátelé, vícenásobným mistrem světa. Tak to opravdu povolil. Těch titulů bylo tolik, že myslím, že byly 3. 3 světové tituly a 6 evropských drží Jan Mraček, ale Aleš Vizrál na tomto mistrovství má životní formu, přátelé. Aleš Vizrál opravdu musíme pochválit tu techniku otočce ve výskoku. Jan Mraček s modrou šerpou v Čechách 8 let neprohrál. Pokud Aleš Vizrál na něj vyzraje, tak zlomí Honzovu 8letou neporazitelnost v České republice. Závodník může dosáhnout i 5 bodů za nejnáročnější techniku, a to o 360 stupňů na horní pásmo v otočce ve výskoku. Také je možné získat 4 body za podobnou techniku na střední pásmo. 3bodová technika, která byla ve výskoku nohou na horní pásmo. Vizrál má 2 minuty času na to, aby vyzrál na Jana Mračka. Ten si bude určitě chtít nechat udržet svou neporazitelnost v České republice. Honza Mraček! Honza Mraček! Pěkná kombinace, musíme ocenit Honzu Mračka za právě předvedenou kombinaci. Je to vyrovnané, stále je šance strhnout vítězství na svou stranu, stále je šance, nikdo viditelně nevede v tomto utkání. Já si myslím, že vidíme zatím nejlepší utkání dnešního večera, technicky. Rozhodčí si vyžádal pozastavení času, ale nebylo uděleno žádné napomenutí a jdeme dál, ale bude závěr tohoto finále. Takže do závěru, pojďme! Time is over.